Ahoj všem. V rámci natáčení dnešního dílu Legend jsme se vydali na naši jedinou ozubnicovou trať, abychom zde z nedávno obnoveného depa v Kořenově vytáhli dvě opravdové legendy mezi lokomotivami. Jedná se o zástupkyně vůbec první vyráběné ozubnicové motorové řady na světě. Myslím, že je vám jasné, dnes bude řeč o Rakušankách řady T426-0 neboli ponovu řady 715. Na přelomu 19. a 20. století byly na území pozdějšího Československa uvedeny do provozu dvě normálně rozchodné tratě, vybavené kvůli překonávání stoupání přes 50 promile dvoulamelovou aptovou ozubnicí. V roce 1896 to byla středoslovenská trať z Tisovce do Pohronské Polhory, v roce 1902 pak severočeská trať Tanvald-Kořenov. Na obou tratích jezdily od počátku speciálně konstruované parní lokomotivy se čtyřmi spřaženými nápravami a ozubnicovým strojem, které vydržely v provozu úctyhodných 60 let. Už před vypuknutím druhé světové války začaly tehdejší státní dráhy ČSD řešit jejich náhradu za nová vozidla. Válka ale stále více problematický provoz parních lokomotiv protáhla ještě o další dekádu. Až v roce 1961 se podařilo pro provoz na uvedených tratích získat čtveřici nových ozubnicových motorových lokomotiv. Jejichž náročný vývoj i výrobu realizovala podobně jako v případě zmiňovaných parních lokomotiv rakouská lokomotivka SGP ve Floridsdorfu. Po konstrukční stránce je Rakušanka čtyřnápravovou, rámovou, kapotovou, motorovou lokomotivou s hydrodynamickým přenosem výkonu. V kratší zadní kapotě můžeme najít kompresor, vzduchovou výstroj a parní generátor Clayton pro vytápění vlakových souprav. V delší přední kapotě je uložen naftový motor SGP typu T12B, což je vodou chlazený přeplňovaný komůrkový 12-válec válcidové. Nepřehlednutelné okrasné žaluzie v čele kapoty prozrazují, že právě zde se nachází chladičová část pro vodu naftového motoru i olej pro hydrodynamické převodovky. Hydraulické převodovky světoznámého výrobce Voith jsou na lokomotivě hned dvě. Nachází se ve společné skříni, která je uložena z části pod kratší kapotou lokomotivy a z části pod kabinou. Hlavní dvouměničová převodovka pohání přes mechanickou reverzační převodovku jalový hřídel, od kterého jsou prostřednictvím dělených spojnic poháněna všechna čtyři dvojkolí lokomotivy. Druhá hydrodynamická převodovka se dvěma měniči slouží pro pohon ozubnicového stroje, který je tlapově zavěšen na druhé a třetí nápravě lokomotivy. Převodovka má opět dva měniče, přičemž jeden slouží pro jízdu vpřed a druhý pro jízdu vzad. K pohonu ozubnicového stroje tedy slouží vždy jeden měnič, druhý je ale v případě potřeby možné krátkodobě využít k protisměrnému hydrodynamickému brždění. A pokud by vás zajímalo rozložení výkonu mezi oba druhy pohonu, můžeme doplnit, že pro pohon dvojkolí lokomotivy je využito asi 71% výkonu hnacího soustrojí, zatímco ozubnicový pohon využívá zbylých 29%. Lokomotiva se obsluhuje z vyvýšené kabiny, ke které mezi čelními okny přiléhají ozdobné kryty výfuku od naftového motoru anebo parního generátoru. Celkově po stránce designu patří tyto lokomotivy k tomu nejlepšímu, co bylo možné na našich kolejích potkat. Uvnitř lokomotivy můžeme najít na naše poměry poměrně atypický řídící pult. Ten má na sobě dvě schodná, ale zrcadlově řešená řídící stanoviště. Zajímavostí je rychloměr, který má dva ciferníky, jeden pro ozubnicový pohon a jeden pro adezní pohon. Jednak výkon lokomotivy se řídí pomocí těchto svislých volantů, jsou vlastně dva propojené mechanickou vazbou. A dále to máme brzdiče, brzdič pro vlak a přídavný brzdič pro lokomotivu v adhezním provozu a pro ozubnicový stroj. Služební hmotnost lokomotivy je necelých 63 tun, nejvyšší rychlost 50 km za hodinu, respektive 20 km za hodinu při jízdě po ozubnici. Jmenovitý výkon naftového motoru je 809 kW při jmenovitých 1250 otáčkách za minutu. Jak už bylo řečeno, z celkem 8 vyrobených lokomotiv tohoto typu byly do Československa dovezeny 4. Označeny byly řadou T426-0 a dodány na domovské tratě tak, že stroje lichých čísel sloužily na slovenské ozubnicové trati a stroje sudých čísel v Čechách. Paradoxně tak obě dnes v Kořenově deponované lokomotivy čísel 001 a 003, které jsou mimochodem posledními existujícími zástupci svého typu, byly původně domovem v depu Tisovec. Všechny čtyři nové stroje převzaly od už značně provozem sešlých parních lokomotiv veškerý provoz na obou ozubnicových tratích. Na Slovensku však nebyly v provozu dlouho.
s ohledem na špatný stav svršku tisovecké trati a následné zrušení místních železáren, které přineslo výrazný útlum zdejší nákladní dopravy, byly už v letech 1963 a 1964 obě zdejší lokomotivy předány do Kořenova. V dobách normalizace se ale začala naplno projevovat izolace socialistických zemí od zbytku světa a hlavně nedostupnost originálních náhradních dílů na tyto atypické stroje byla příčinou jejich častých odstavení z provozu. Už od konce 60. let nebyly výjimkou situace, že ze 4 lokomotiv byly v provozu jen 2 nebo i 1. Právě proto začaly osobní dopravu na kořenovské trati, samozřejmě po vykonání nezbytných zkoušek, zajišťovat mírně upravené motorové vozy řady M240-0, známé singrovky dnešní řady 820. A právě proto také začaly v polovině 80. let zkoušky využívání motorových lokomotiv řady T466-2 v nákladní dopravě na kořenovské trati, a to podobně jako v případě zmíněných singrovek v adhezním režimu, tedy bez využívání ozubnice. Tyto úspěšné zkoušky pak v roce 1988 vyústily v dodání desítky vylepšených nových motorových lokomotiv řady T466-3, které okamžitě převzaly veškerý provoz na severočeské ozubnicové trati a poslali do výslužby jak singrovky, tak také ozubnicové rakušanky, o kterých jsou dnešní legendy. Dnes jsme si společně představili obě dochované rakušanky. Lokomotiva čísla 001 patří Českým drahám a lokomotiva číslo 003 železniční společnosti Tanwald. Tato lokomotiva nedávno prošla opravou v dílnách KDS Kladno.